Don't you dream God is sorry? And she asked me to I started in the movie. And she saw us But I still need to Pois o odpuštění nezřeší. Byl jedin králem slávy, jenž mi je nabízí. Má jméno Ježíš, drahý Ježíš, moc mi dá, srdci mé Tak vás všechny zdravím ve jménu Pána Ježíše Krista.
ještě než začnu, tak bych si dovolil vás pozdravit od své manželky. Všechny vás zdraví a je to tak s ní, že musí častěji odpočívat, že ta operace se tak nějak jaksi podepsala i na tom, že to tělo dostává zabrat. Takže zatím nevydrží dlouho, aby mohla třeba přijít sem a být tady celé třeba 2 až 3 hodiny. Takže pozdrav od ní pro vás, pro všechny. Dneska máme téma, které jsem nazval Svědkové z oblaku. Vy, kteří čtete písmo, tak vás to asi hned napadne, že to je takové, nebo že to je z Božího slova se epištoly Židům, 11. kapitoly, kdy vyjmenovává pisatel množství svědků a hned ve 12. kapitole v 1. a 2. verši je napsáno. Proto my i my, majíce kolem sebe tak velký oblak svědků, odložme veškerou zátěž a hřích, snadno nás ovíjející a s vytrvalostí běžme závod, který je před námi. Upřeně hledíce na původce a dokonovatele víry Ježíš, k původci a dokonovateli víry Ježíši, který pro radost, která byla před ním, podstoupil kříž, ohrdnul hanbou a sedí po pravici Božího trůnu. A ještě jedno místo, to bude z 1. Korinským, z 10. kapitoly, 6. verš. Tyto věci se staly příkladem pro nás, abychom nebyli žádostiví zlých věcí, jako oni byli žádostiví. My se budeme zabývat jedním svědkem, který není zmíněný v tom seznamu svědků, o kterých pisatel epištole Židům píše. Ale já si myslím, že to není vůbec na překážku, protože jsou mnozí svědkové, o kterých je psáno v Božím slovu a tady v tomto místě o nich není žádná zmínka. Tím svědkem, o kterém budeme mluvit, je judský král Jošafat. Jošafat byl jeden z nejslavnějších judských králů. Pak si o něm něco řekneme blíž, ale teď takovou vsuvku bych dal. Král byl pomazaný Hospodinův, proto byl pod zvláštní Boží ochranou a nesmělo se mu zlořečit ani činem ubližovat. Takový přestupek byl považován za těžký hřích a byl trestán ukamenováním. Vzpomenete si na Davida, který odmítal zabít Saule, i když k tomu měl příležitost, krále Saule, a říkal, on je pomazaný Hospodinův, já na něho nemůžu vstáhnout, nesmím vstáhnout ruku. Královým úkolem bylo udržovat Boží řád a uplatňovat jej spravedlivým soudem. Král ale samozřejmě musel také být sám na sebe velice pozorný, protože jeho hřích měl větší dosah a dopad než provinění poddaného. Takže všichni krále viděli, král, který hřešil, si říkali vidinu, tak když může král, tak proč bych nemohl já, že? A tak to je princip, který je v Božím slovu určený pro všechny, kteří mají s tím co dočinění. Totiž třeba jsou, já nevím, třeba pastor, jako jsme ve sboru, tak řeknu pastor. Pastor samozřejmě je Bohem povolaný, můžeme říct Bohem pomazaný k tomu, aby vedl sbor. A takže by se mu nemělo zlořečit podle Božího slova a ničinem ubližovat. Co by na to? Takže, ale on samozřejmě sám také musí na sebe dbát, aby byl pozorný a nedělal věci, které
dělat neměl, aby nebyl důvod, aby to nebyl důvod pro to, aby lidé si řekli tak, jako když to může on, tak to můžu i já, že jo. A to se netýká samozřejmě jenom pastora, to se týká starších, to se týká biskupa a všech dalších lidí. A tento princip ale platí obecně i pro třeba vedení města, vedení státu, jo. Jsou taky lidé, kteří byli Bohem povoleni. Možná se nám to nezdá, možná s tím nemusíme souhlasit, ale v Božím slovu je napsáno, že není jiné vlády než dané Bohem. Líbí se nám to, nelíbí se nám ta vláda, ale je to tak napsáno, takže raději než brblat na ní, nadávat, protestovat, tak bych se zeptal, a modlíš se za tu vládu? Že je náš té vládě? Takže to je jeden z takových principů, které nám Boží slovo říká a který je už dávno, dávno známý, už někdy ve Starém zákoně. Takže judský král Jošafat byl synem krále Ási, ten byl před ním, to byl jeho otec. A písmo vydává o Jošafatovi velice dobré svědectví a současně ukazuje i na jeho chyby, které udělal. Také v tom je Boží slovo jedinečné a nebojí se ukázat jistinné stránky svých služebníků. Není to tak, jako u těch různých totalitních systémů, kdy vedoucí jsou naprosto dokonalí v vozovkách. Když udělají něco špatně, tak za to vždycky můžou ti ostatní. Jo, a hledá se, jako kdo za to může, jako by jsme potrestali, protože ten vedoucí, ten přece chyby nedělá. Jo. Takže, a Boží slovo se ale nebojí říct o svých služebnících, že jsou to jenom lidé, kteří chybují a dělají i špatná rozhodnutí. A tak je to takové, jak bych řekl, soucitné. No, pojďme dál. Takže, máte to tady na obrazovkách, jak to s tím králem Jošafatem bylo. Počínal si v Izraeli zbůžile. Nebál se jít totiž do věcí, které bylo třeba zařídit, které bylo třeba řešit, které vyvstaly a bylo potřeba je nějakým způsobem ošéfovat, jak se říká. Za druhé, Hospodin byl s ním, je řečeno. Komu z nás by se asi nelíbilo, kdyby o nás bylo řečeno, kdyby o nás říkali, ale to je on, to je o nás, s kterým Bůh je. A víte proč Bůh byl s ním? Protože chodil po prvních cestách svého otce Davida. A nedotazoval se Bálu, ale dotazoval se Boha svých otců a žil podle jeho příkazu a ne podle skutků Izraele, rozuměj, toho severního království. A to bylo jeho rozhodnutí. Jošafat se tak rozhodl, že to bude dělat a dělal to. Takže máme tady takový další princip. Chceme, aby Bůh byl s náma. Tady to máme napsáno. Choďte po jeho cestách, nebo choďme po jeho cestách, po cestách těch, kteří jsou nám příkladem. Dotazujme se Boha, nedotazujme se, nedělejme žádné, nechoďme po radě bezbožných, jak to znáte z toho prvního žalmu a tak dále. A král, ten král Jošafat, měl Boží slovo, měl Tóru a všechny ty další knihy, které do té doby byly napsány. Božími proroky anebo božími lidmi. Postaral se o organizované vyučování Božího slova v národě. Znát Boží slovo, to znamená znát Boží vůli pro svůj život.
To znamená být v bezpečí před bludy a před herezemi. Samozřejmě to znamená ještě víc věcí, ale znát Boží slovo znamená znát vůli pro svůj život. S tím se často potýkáme, že jo? A zvláště pak u charismatiků a letničích hledají svoji vůli pro svůj život. A ne ji někteří nejít. A ono úplně stačí znát Boží slovo. Ale to znamená znát je ne, že kde je co napsáno a umět to citovat, ale znát a vědět a přijímat to, že to je něco, co je pro mě a teď, pane, prosím tě, mluv ke mně skrze své slovo. My bychom chtěli, aby tak jako od někud přiletěl nějaký hlas. Já neříkám, že se to nemůže stát, ale ve většině případů je to tak, že že Bůh nám mluví skrze své slovo. Strach z Hospodina padl na všechna království zemí, která byla okolo Judska a nebojovala s Jošafatem. Proč? No, protože viděli, že Bůh, všemohoucí Bůh je s ním. A kdo by si to chtěl rozházet s všemohoucím Bohem? Měli tolik rozumu, nebo tolik instinktu, že se báli vyrazit proti Izraeli a proti králi Jošafatovi a tak raději je nechali na pokoji. Dokonce jeho moc toho krále Jošafata uznávali i jejich nepřátelé Pelištejci a odevzdávali jim vazalské poplatky, stejně tak ti Arabové, kteří byli v okolí. Takže strach Hospodina padl na všechna království. Proto, jakým způsobem král sám žil a jak vedl národ. Také přesto, že chodil s Bohem, že Bůh byl s ním, tak zorganizoval válečnou moc. To znamená, dnes bychom řekli, že měl posádky vojenské po všech těch ohrazených městech, a řeknu vám, když jsem to počítal, tak to měl přes milion vojáků. Přesně 1 060 000, jak je to tam psáno, jak jsem si to sečetl. To je dost velká armáda, 1 060 000. Takže nenechal to, jak bych tak řekl, u vozovkách náhodě. Někdy to máme tak, jako říkáme si, no tak, Bůh ví, on se o mě postará, jako jo, ale jsme povinni, každý z nás, nějakým způsobem vynaložit všechno naše úsilí pro nějaké zabezpečení a to, co nemůžeme, to dělá Bůh, ale on to samozřejmě, ta hranice není úplně přesně, já bych tak řekl, o tuto a potom o tuto jedná Bůh, jako jo. On, Bůh má široký, pokud mu necháme volnost, jak bych tak řekl v uvozovkách, nebudeme dávat hranice svatému izraelskému, tak on samozřejmě nám bude pomáhat, anebo nás povede nějakým způsobem, aby jsme věci dělali správně a naše rozhodnutí aby byly správná. Také se nebál investovat král, kdo opravoval judská města, efraimská města, aby se lidem žilo dobře. A také důležitou věc upravil vnitřní správu, aby království fungovalo, a upravil soudnictví, což je velice důležitá záležitost. A tam je napsáno v 19. kapitole 2. Paralipomenon v 5. verši, ustanovil v zemi soudce, v každém opevněném městě v Judsku, v každém městě, řekl soudcům, hleďte si toho, co děláte, neboť nesoudíte pro člověka, ale pro Hospodina. On je s vámi, když vyslovujete rozsudek. Ať na vás nyní padne strach z Hospodina. Dbejte na to, jak jednáte,
Neboť u Hospodina našeho Boha není zvrácenosti, braní ohledu ani braní úplatku. Takže žádné nadržování, žádná korupce, žádná zvrácenost, nějak ohýbat zákon a já nevím, co všechno. A to důležité, nyní, ať na vás padne strach z Hospodina. Ne, že by je strašil, ale bojte se Boha, abyste dělali věci, které dělat nemáte. Nebo abyste nedělali věci, které dělat nemáte. A pak je tam ještě jedna důležitá věc, která je, zrušil modloslužbu. Národ izraelský měl tendenci nějak po vzoru těch národů, které tam byly před nimi a které úplně nebyly vyhlazené, tak nějak jako se tomu pořád vracet, napodobovat je. A on zrušil modloslužbu. Okácel všechny ty svaté sloupy a já nevím, co všechno, co si dočtete ve Starém zákoně. Když si ho čtete, tak zjistíte, že někteří králové to dělali, jiní je zase vystavěli. A tak král zrušil modloslužbu, protože vedl lid k Hospodinu, vyučoval je, nebo nechal je vyučovat Božímu slovu. A pak jsou tady ty chyby, o kterých jsem mluvil. Takže Bůh ve svém slovu ty chyby neskrývá a hříchy svých vyvolených i králů a služebníků jsou pro něho, jemu nebo takhle, je možné je zjevit všem ostatním. A v tom všem se tedy zjevuje také ale i jeho milosrdenství, že neskončil s tím králem nebo s tím služebníkem, nějak to řešil Bůh, ale neskončil s ním. Takže tři takové věci, které se tady objevují, je, že Jošafat uzavřel spolek se severním královstvím. A to tím způsobem, že oženil svého syna s dcerou Achaba. Achab měl za manželku Jezábel. A tento spolek, nebo toto rozhodnutí se nějak jako nevydařilo moc. Achab chtěl válčit proti Rámot Galát a tak si také zavolal Jošafata a ten tam přišel. A přečtěte si to v té druhé Paralipomenon. Vůbec o tom Jošafatovi od 17. kapitoly po 20. Je to velice zajímavé a doporučuji to přečtení. A tak Jošafat tam byl, táhli spolu do boje a dopadlo to špatně. Achab byl zabit a Jošafat se vrátil pokořený. A prorok Jehu ho za to káral, že se spolčil s bezbožným. A to se nedělá, králi tady toto. A řekli bychom si, že se poučil král, ale nepoučil. On znovu do toho šel tím způsobem, že když Achab zemřel, tak nastoupil na trůn jeho syn Joram. A on zase s ním šel a zase s ním společně bojovali proti Moabským. A to taky neskončilo moc dobře. A ještě jedna věc. Kdo znáte příběhy ze Starého zákona, tak víte, že král Šalomoun chtěl, nebo udělal takovou věc, že postavil lodě a jezdil do Ofíru pro zlato. A ten Jošafat to chtěl udělat taky. A tak se zase spolčil s Ochoziášem, s králem, ale vůbec se k tomu nepřišlo. Postavili lodě a ještě v tom přístavu, ještě než ty lodě vypluli, tak se ty lodě rozbily nějakým způsobem, já nevím, přišla bouře nebo co, nevím. A ten důvod všech těch nezdarů má jeden jmenovatel. Spolčil se s bezbožným. Co nám to říká pro náš život? Pro náš osobní život.
Spolčovat se v takových věcech s bezbožným se nevyplatí. Nejenom nevyplatí, ale není to podle Boží vůle. Takže ono by se samozřejmě v těch věcech dalo najít mnohem víc, ale pojďme dál. Teď si přečteme druhou paralipomenon, 20. kapitolu, od 1. do 30. verše. Je to trošku delší, ale je to důležité pro ten další příběh. Takže i stalo se o tom, že synové Moábovi, synové Amonovi a s nimi někteří z Meunejců vytáhli do boje proti Jošafatovi. Tu přišli a oznámili Jošafatovi. Táhne proti tobě velký dav z druhé strany moře, od Aramu. Hle, jsou Chasesón Támaru, to je v Engedi. Jošafat dostal strach. Rozhodl se hledat Hospodina a vyhlásil v celém Judsku půst. Judejci se zhromáždili, aby hledali pomoc u Hospodina. Také ze všech judských měst přišli, aby hledali Hospodina. Jošafat se postavil ve zhromáždění Judejců a obyvatel Jeruzaléma v Hospodinově domě před novým nádvořím a řekl: Hospodine, Bože našich otců, což ty nejsi Bůh na nebesích, ty vládneš nad všemi královstvími národů. Ve tvé ruce je síla a údatnost. Není, kdo by se ti mohl postavit. Což si ty, Bože, náš Bože, nevyhnal před svým lidem Izraelem obyvatele této země a nedal si na věky potomstvu svého přítele Abrahama? Usadili se v ní, postavili ti v ní svatyni pro tvé jméno se slovy: Jestliže na nás přijde zlo, meč, přísný soud, mor či hlad, postavíme se před tento dům a před tebe, neboť tvé jméno je v tomto domě a budeme k tobě ze svého soužení volat o pomoc, vyslyšíš a zachráníš. A nyní, hle, synové Moábovi a Amonovi a obyvatelé pohoří Seir, proti nímž si nedovolil Izraelcům vytáhnout, když šli z egyptské země, takže se od nich odvrátili a nevyhladili je. Hle, odplácí nám tím, že vytáhli, aby nás vyhladili ze tvého dědictví, které jsi nám podrobil. Bože náš, což je nebudeš soudit, vždyť v nás není síla proti tomuto velkému davu, který táhne proti nám. Nevíme, co máme dělat, ale k tobě obracíme oči. Všichni Judejci stáli před Hospodinem, i jejich malé děti, i jejich ženy a jejich synové. Potom se Jachazílovi, synu Zekariáše, syna Benajáše, syna Jeíla, syna Mataniášova, Levítovi ze synů Azafových spočinul uprostřed zhromáždění Hospodinův duch. Řekl: Pozorně naslouchejte, všichni Judejci a obyvatelé Jeruzaléma a králi Jošafate. Toto vám praví Hospodin. Nebojte se a neděste se toho velkého davu, protože boj není váš, ale Boží. Zítra se stupte proti ním, potáhnou průsvítem cíc. Naleznete je na konci údolí před pustinou Jeruel. Vy zde nebudete bojovat. Postavte se, stůjte a dívejte se na Hospodinovu záchranu pro vás, Judejci a obyvatelé Jeruzaléma. Nebojte se a neděste se. Zítra vytáhněte proti ním a Hospodin bude s vámi. A Jošafat poklekl tváří k zemi a všichni Judejci a obyvatelé Jeruzaléma padli před Hospodinem a klanili se Hospodinu. Na to povstali Levíté ze synů Kehatovců a ze synů Korachovců, aby chválili Hospodina Boha Izraele zvlášť silným hlasem. Časně ráno vstali a vytáhli k Tekojské pustině. Když vycházeli, Jošafat zůstal stát a řekl: Slyšte mě, Judejci a obyvatelé Jeruzaléma, věřte Hospodinu svému Bohu a obstojíte. Věřte jeho prorokům a uspějete. Když se poradil s lidem, ustanovil ty, kdo zpívali Hospodinu a chválili slávu jeho svatosti. Jak šli před ozbrojenci, říkali:
Vzdávejte Hospodinu chválu, protože na věky je jeho milosrdenství. Když začali s jásotem a chválou, Hospodin uvedl zálohy na syny Amony, Amonovi a Moabovi a obyvatele pohoří Seir, kteří táhli proti Judejcům a byli poraženi. Synové Amonovi a Moabovi se postavili proti obyvatelům pohoří Seir, aby je zasvětili zkáze a zničili. Když skoncovali s obyvateli Seiru, pomáhali ke zkáze jeden druhému. Když Judejci přišli na vyhlídku do pustiny a pohleděli k tomu davu, hle, na zemi leželi mrtvoli. Nikdo neunikl. Jošafat a jeho lid přišel, aby loupili kořist a našli množství majetku, oděvy a cenné předměty. Nabrali si toho k neunesení. 3 dny loupili kořist, protože jí bylo mnoho. 4. dne se zhromáždili v údolí Beraka, neboť tam dobrořečili Hospodinu. Proto se nazývá to místo údolí Beraka až do dnes. Potom se všichni Judejci a obyvatelé Jeruzaléma s Jošafatem v čele vrátili s radostí zpět do Jeruzaléma, neboť jim Hospodin dal radost nad jejich nepřáteli. Přišli s harfami, lirami a trubkami do Jeruzaléma, do Hospodinova domu. Strach před Bohem padl na všechna království země, když slyšeli, že Hospodin bojoval proti nepřátelům Izraele. Jošafatovo království mělo klid a jeho Bůh mu dal odpočinek od okolních nepřátel. Trochu to bylo delší, ale je to strahující příběh, teda aspoň pro mě, nevím jak pro vás, ale když si to představím, tak to je skutečně něco, co je úplně, co mě nadchne. Tak, a co si z toho máme, nebo můžeme a měli bychom vzít pro náš život? Z těch věcí, je tady toho hodně, ale vybral jsem něco. Čteme o tom, že na Jošafata, který chodil s Bohem, kterým Bůh byl, padl strach. Říkáme si, jak je to možné. Člověk, který chodí s Bohem, kterým Bůh je všude, tak najednou má strach. I takový král má strach, o kterém písmo vydává dobré svědectví. Ať se nikdy nestane, že bychom takovými lidmi ve svém srdci nebo ve svých očích pohrdli. Protože si říkáme, no tak s tím člověkem chodí Bůh, on chodí s Bohem a najednou má strach, co to je, jako nevěří Bohu, nebo co? Takže nepohrdejme takovýmito lidmi. Nebo nesnižujme je ve svých očích. Jednak proto, že nejsme v jejich situaci, a pak také třeba na ty lidi spočívá nějaká obrovská odpovědnost. Tak jako na Jošafatovi měl odpovědnost za celý lid, za celý národ. Strach se nám nevyhýbá. Strach vás může úplně paralyzovat. Najednou jste nejste schopni cokoliv udělat nějaké rozhodnutí. Takže buďme milosrdní. Povzbuzujme ty, kteří toto prožívají. Přinášejme jim naději. To je naším úkolem. O Ježíši je napsáno, že kouřící knot neuhasí a nalomenou třtinu nedolomí. Už jste někdy měli zapálenou svíčku, že jo, sfoukli jste ji, a teď to ještě kouří, tak co uděláme? Ještě ji uhasíme, to nesmrdí. A někde větvička lomená, tady taky ulomíme nebo ustřihneme a to. To je takový obraz. Obraz toho, že je to přirovnání o Božím milosrdenství, že neudělá nebo nedorazí to, co je nalomené, nedorazí to, co už jenom sotva, nebo už ani nehoří, jenom kouří.
Já jsem jednou zjistil, měl jsem takovou zkušenost, že taky jsem sfoukl svíčku a ona ještě takhle jako, že kouří. A nevím, proč jsem to tehdy udělal, už si nespomínám. A chtěl jsem ji znovu zapálit, tak jsem škrtl zápalku, přiblížil jsem ji nad ten kouř a ten oheň přeskočil na ten knot. Ani jsem se toho knotu nedotkl. A to je pro mě, a chtěl bych to říct i pro vás, takovým obrazem pro to, když už někdo jen tak jako čadí, zapálme ho znovu. Udělejme všechno pro to, aby jsme ho mohli znovu zapálit. Aby znovu povstal. A ti, kteří jsou zlomení, tak aby jsme je nedolomili tím, jak se k ním chováme, ale aby jsme je pomohli uzdravit. Takže výsledkem tady této silné emoce, kterou Jošafat prožíval, ten obrovský strach, bylo správné rozhodnutí hledat Hospodina. Někdy děláme takovou chybu, jako křesťané, a všímal jsem si, a občas si toho všímám, že lidé, kteří mají nějaký problém, nevím, jaký, to je v této chvíli úplně jedno, tak si všimněte, že najednou přestanou chodit do zhromáždění Božího lidu. Najednou jich není. Proč? Právě proto by tam měli ještě víc chodit, řeknu. Měli by tam možná být díl, než všichni ti ostatní. Teď to přeháním. Ale chci tím říct, že to, že se oddělím na nějaký čas od Božího lidu, mi vůbec nepomůže. Vůbec. To mě ještě víc srazí. Teď uprostřed Božího lidu bych mohl být znovu zapálen. Uprostřed Božího lidu bych mohl být ošetřen. Mohlo by mi být pomoženo. Mohli by se za mě modlit. Cokoliv, já nevím, co je potřeba. A my někdy děláme chybu, že přestaneme chodit. To není správné. Pro toho dotyčného, kdo to dělá. Škodí tím sám sobě. Pojďme dál. Takže oni přišli hledat Hospodina. Hledat Hospodina znamená, to je takový technický výraz pro modlitbu, ale pro zvláštní modlitbu. Ta modlitba, která vyjadřuje touhu, usilování člověka. Pohané taky mývají touhu a také hledají pokrm, oděv, nápoj. Křesťané mají hledat Boží království a jeho spravedlnosti. A to všechno ostatním bude přidáno. Takže tady jde o to usilovné hledání. Tak jako když ten v tom podobenství Pána Ježíše hledal, obchodník hledal vzácnou perlu. A když ji našel, všechno, co měl, tak prodal. Možná veškerou tu sbírku svých perl, které do té doby nazbíral, prodal, aby tu nejvzácnější, kterou našel, tak aby získal. Takže jde tedy o usilovné hledání, které nemá vůbec nic společného s takovým tím pohodlným hledáním nějakého znamení, které by mi ušetřilo veškerou námahu spojenou s tím hledáním. Tak jako bylo by to takové hodně pohodlné, že jo, jako kdyby se to dělo. A já neříkám, že Bůh nedává znamení. Ale není to pravidlo a není to tak, aby jsme si jako usnadňovali tady toto hledání Hospodina. Takže a ohledání je jedno krásné zaslíbení. Asi ho znáte. Kdo mi napoví? Tak, vidíte, že posloucháte, je to dobrý, můžu pokračovat. Takže král Jošafat vyhlásil půst celému Judsku. Tím správně vtáhnul celý národ do tady tohoto výjimečné situace. Šlo totiž o existenci toho národa, že oni by tam vlítli a vyvraždili by je, zlikvidovali. V podstatě se to děje dodnes,
Když sledujete ty zprávy, tak všechny ty okolní národy v Izraeli by nejradši smetli do moře, že? Dodnes to tak funguje. Takže Izrael, pardon, ten šlo o existenci národa. A nebyla to tedy králova soukromá věc. Když jde o bytí a nebytí, je třeba jednat. A celý národ se aktivně zapojil při hledání pomoci u Hospodina. Národ to pochopil. Neprotestoval, nebyli žádní odpůrci králova rozhodnutí. Jo, jak to, jak seš král, tak se postarej, ne, máš vojska, tak jako dělej něco. A když jako by se to nepodařilo, tak aspoň máme to na koho svést, jako máme se o koho máme pomluvit a já nevím co. Jo, znáte to z dnešní doby, jaké jsou myšlení lidí. Takže včasné a správné vysvětlení situace je důležité. A ten král Jošafat to udělal. Takže proč by to taky ale neudělal, že když šlo o život? Ještě jednu takovou malou poznámku. Když král Jošafat vyhlásil půst, tak já nevím, kolikrát je napsáno, nesledoval jsem to, kolikrát je Božím slovo napsáno tady v těchto příbězích těch králů a v tom, krátka ve starém zákoně, že byl vyhlášen celonárodní půst. Samozřejmě je to tam, ale nesledoval jsem to kolikrát, ale chtěl bych říct jednu, neplýtvejme půstem. Možná to zní trošku jako hereze, ale já to vysvětlím. Když budeme na každou hloupost vyhlašovat půst, tak to ztratí v očích lidí hodnotu. Co budeme zase nějaký půst a tady za toto a co pak to nejde řešit nějakým jiným způsobem. Takže já nejsem proti půstu, jo, ale jenom říkám, aby jsme byli v tom takový, kdy skutečně jde o věci a zapojili do toho, vtáhli do toho všechny, kteří by mohli být zúčastněni tím, nebo kterých by se to mělo týkat. Takže všichni vlejci stáli před Hospodinem. I jejich malé děti, jejich ženy a jejich synové. Co nám to sděluje tady toto? Často se divíme, že naše děti nemají žádnou zkušenost s Božím jednáním a vysvobozováním. Jedním z důvodů je, podle mě, jejich neúčast na takových zhromážděních, kdy o něco jde. Nebo se to také může týkat i v rodině, že jo. Kdy v rodině o něco jde a rodiče v podstatě z toho tak nějak jako své děti odstrne, nebo jak bych to řekl, dají bokem, aby je to nezatěžovalo. Ale ty děti, ať už doma nebo ve sboru, pak nemají zkušenost. Nemají zkušenost tím, že Bůh vyslýchá. Že se něco děje, že je potřeba se více ve věcech nasadit. Já jsem si to zkrátil do takového, do tří slov. Nevidí, i děti nevidí, neslyší, nevidí. A to vysvětlím. Nevidí sjednocení toho lidu, že o něco se usiluje. Neslyší úpěrlivé modlitby a nevidí vyslyšení. A jak jsem říkal, proto nemají často zkušenost s všemohoucím Bohem. Protože nám i jim nikdo nevezme zkušenost, kterou s tím uděláte. Kdo vám vyvrátí to, že když víte, že jste se modlili, že jste usilovali, volali k Bohu o něco, teď se to stane, u vás vyslyší a někdo vám řekne, ale prosím tě, jako, to byla náhoda, nebo tamto, nebo cokoliv, jako, kdo vám to vezme? Nikdo vám nevezme vaši zkušenost. A to je něco, co potřebujeme, co posiluje naši víru v Boha všemohoucího,
a v to, že on je s námi. A může být samozřejmě někdy taková námitka, jakože, já nevím, že ta shromáždění může být moc dlouhé, že ty děti by to jako nevydrželi a byly by nepozorné a já nevím, co všechno. Ale o tom může to být ale taky naše chyba, že délka shromáždění, že třeba někdy to, nebo že si myslíme, že záleží na délce shromáždění, tady v těchto případech, jako jo. Nemám samozřejmě nic proti délce shromáždění, jednou jsem slyšel takového jednoho bratra Gabánka, možná někteří z vás znali, a on měl takovou příležitost přivést někoho ke Kristu, nějakou rodinu, a byli na shromáždění, přišli na shromáždění a teď shromáždění skončilo a oni říkají, už je konec? A bratr Gabánek říkal, ano, no trvalo 4 hodiny, to shromáždění, jo? Takže není to tak, že by bylo něco proti délce shromáždění, ale říct si, že děti to nevydrží, samozřejmě, když to nebudeme nesmyslně natahovat. Takže někdy si říkají také rodiče nebo ano, že by mu nerozuměli ty děti. Já vám řeknu, že to je omyl. Někdy děti chápou líp, než dospělí. Opravdu. Doufám, že mi to můj syn odpustí. Já si ho použiju, když byl malý, tak Jarka mu něco vysvětlovala. O očištění od hříchu a teď nějakým takovým způsobem mi to jako Pavlovi jako našemu vysvětlovala a on poslouchal a říká, jo, mami, já vím, jak to je. No, to je, když vytrhneš prkev ze země a očistíš ji ve vodě. Ona se snažila, on rychle to pochopil, jako jo. A takhle to s dětma, oni často chápou rychle, spojí si to a my jenom otevřeme pusu. Když jsi se to říkal Františkovi a Petajerovi, a on říkal, jo, já jsem to taky jednou svému synovi takhle jako vysvětloval dlouze a on mi to takhle jako řekl a já jsem jenom leděl, že to pochopil dřív než já. Takže modlitba. Tady v tomto případě je skutečně hodně zvláštní modlitba. Oni začali tím, že vyznávali tomu, čemu věří. Nebudu to znovu číst, ty oddíly, ale když si to čtete, tu modlitbu, to je skutečně strhující modlitba. A oni připomínali Bohu jeho velké činy s národem, což si ty, Bože náš, nevyhnal před námi, před svým lidem, Izraelem, obyvatele této země a nedal si o potomstvo svého přítele Abrahama. Už jste někdy takhle volali k Bohu tímto způsobem, že jste mu připomínali něco? Já teda ne, musím se přiznat. Asi to bylo z toho důvodu, že jsem to považoval spíše za troufalost. Bohu něco připomínat. Teď on ví přece, že jo, jako co? Proč bych mu měl něco připomínat? Ale všiml jsem si, a všimněte si třeba v žalmech, to je často. Jak dlouho ještě, Hospodine, budeš prodlévat? Jak dlouho ještě? Už jakoby připomínal Bohu něco. Ne, jakoby připomínal. Ale je vidět, že někdy ve zvláštních situacích je to možné a někdy dokonce potřebné. A ten 12. verš to v té kapitole, kterou jsme přečetli, to není pouza, ale je to vyjádření svou zoufalství. Bože náš, což je nebudeš soudit, vždyť v nás není síla tomuto velkému davu, který táhne proti nám. Nevíme, co máme dělat, ale v tobě obracíme oči. Takže pak se něco stalo. Okamžitá odpověď přišla. Sestoupil Duch Boží na jednou levítu a v 15. až 17. verši si to přečtete. A něco jim řekl, že už nebudou bojovat, že Bůh bude bojovat za ně a jak to mají udělat. A z toho celého příběhu, který jsme četli, jsme zjistili,
a že se to tak i stalo. Ale není to tak, že by ti Judejci tam seděli se založenýma rukama. Vytáhli podle příkazu, podle božích instrukcí, domluvili se, první šli chváliči, pak šlo vojsko, pak šli ostatní a jak zpívali, tak se tam někde něco dělo, ne to něco, ale kdy Bůh způsobil zmatek nějaký v těch útočících, v tom útočícím národě nebo těch národech a jak jsme si dočetli, nikdo nepřežil. Nikdo. A 3 dny sbírali kořist. Je to zvláštní v tom, že Bůh něco za ně udělal a oni z toho měli hojný užitek. A tak je to vlastně pro nás takovým povzbuzením v tom, že když voláme k Bohu, když Bůh k nám mluví a uděláme to, co On chce, aby jsme udělali, aby jsme se zařídili tak, jak On nám to řekne, pak se dějí věci a je z toho mnohý užitek. A dlouho z toho žili asi ti Izraelci. A tak to je, když Bůh bojuje za svůj lid. Amen. Amen.